Dobrý den, tak vítejte ve vašem prázdninovém bytečku. Takže tady bydlím já. A vy budete bydlet tady. Teď doleva. Tady je teráska. Tady máte výhled na moře. Stejný jako já. Tamhle vzadu je Aval. Tak jdeme dovnitř. Doufám, že to uvidíte dobře. Takže tohle bude asi kuchyňka. Je tady hodně světla, je to fajn. Lednička tady je. Tady je zrcadlo. Tohle bude, tady jsou dva gauče, ale můžu vám sem dát jednu postel odvedle, kam se vejdou dva lidi. Protože mám dvě a nepotřebuji je. Televize tady je. Tady je koupelna, je tu vana, pračka, a tohle je ložnice. Vypadá to moc pěkně. Tak a jdeme zase ven. To zrcadlo se mi líbí. Tak tohle je výhled ven. Tak to bude asi vše.